Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dnes se podíváme opět do Irska, a to na případ, který své doby ovládl jak Irsko, tak i Francii. Jedná se totiž o případ vraždy francouzské ženy Sophie Toscan de Plantier, který dodnes nebyl oficiálně uzavřen. Fascinující na tomto případu je, že v něm figuruje, řekněme, jeden podezřelý pachatel a spousta lidí, včetně Sofíny rodiny, věří, že to byl právě on, kdo Sophie skutečně zabil. Nicméně spravedlnosti dodnes uniká. Sophie se narodila jako Sophie André Jacqueline Buniol 28. července 1957 v Paříži. Její rodiče George a Marguerite Buniol se oba narodili a žili na francouzském venkově, daleko od nějakého velkého města. Ale poté, co se vzali a rozhodli se, že založí rodinu, se přestěhovali do Paříže. Tam si jim narodila Sophie a krátce po ní pak následoval její mladší bratr Bertrand. Když Sophie bylo 14 let, ona i její bratr jeli do Irska na výměnný pobyt. Sophie byla ubytovaná u jedné irské rodiny a tehdy se také zamilovala do Irska. Během puberty Sophie začala hodně psát poezii a to bylo pak něco, co se jí drželo celý její život. Milovala psaní poezie a byla velmi dobrá. Všichni v jejím okolí si mysleli, že to bude něco, co si vybere jako své povolání, že bude spisovatelka. Sophie se ale nakonec rozhodla jít studovat práva, nicméně nedostudovala, školu opustila a následně vystřídala hned několik nejrůznějších zaměstnání a dlouhou dobu nemohla najít nic, co by ji naplňovalo, co by ji bavilo. 21. června 1980 se Sophie vdala za svého prvního muže, který se jmenoval Pierre-Jean Boudin-Vignot, a krátce na to se narodil Sophie jediný syn Pierre-Louis. Nicméně, když Pierre-Louis mu nebyl ještě ani rok, tak se pár rozešel a v roce 1983 se rozvedli. Pierre-Louis dlouho po rozvodu bydlel převážně se svou matkou, takže si byli velmi blízcí. Po rozvodu Sophie začala pracovat v organizaci Unifrance, což je organizace, která propaguje francouzský film v mezinárodním měřítku. Organizace má několik stovek členů, mezi nimiž jsou filmaři, režiséři, scénáristé a agenti. Sophie začala na velmi nízké pozici, nicméně už od začátku věděla, že konečně našla něco, co je jejím vášní, jejím posláním. Takže pracovala velmi tvrdě a začala pomalu stoupat po žebříčku. Po několika letech se dostala až do pozice režisérky a producentky dokumentů pro jednu francouzskou televizní společnost. Skrze svou práci se také setkala s mužem, který se 18. června 1991 stal jejím druhým manželem a který se jmenoval Daniel Toscan de Plantier. Daniel byl významný filmový producent a jeden z nejvýše postavených lidí v Unifrance. Byl velmi slavný, ve Francii ho tehdy znal kdekdo. Byl dokonce přítel tehdejšího francouzského prezidenta Jacquesa Chiraca. Daniel produkoval spoustu důležitých režisérů, často byl také v televizi. Také byl velmi vzdělaný, byl bystrý a inteligentní a tím si Sophie získal hned, jak se potkali. V Paříži Sophie spolu s Danielem žila v určitém světě, kvůli Danielově postavení byli často středem zájmu. Každý večer měli návštěvu, pořád chodili do společnosti, to nebyl úplně život podle Sophiiných představ. Sophie byla spíše samotářská, byla ráda sama, vždy chtěla svoje soukromí a zakládala si na autentičnosti. Občas potřebovala od tohoto rušného života prostě utéct a tehdy se vrátila její láska k Irsku. Irsko pro ní v tomto ohledu představovalo perfektní únik. Nakonec si Sophie pořídila dům poblíž malé vesničky Skal v oblasti West Cork v jižním Irsku. Ve Skalu žije přibližně 700 lidí a údajně je to jedna z nejkrásnějších vesniček v horách West Corku, což je poměrně rozlehlá oblast s mnoha izolovanými místy, je to netknutý venkov. Nad West Corkem se tyčí hora Gabriel, podle legendy je to místo, kde žil poslední irský vlk. V oblasti je hodně menhirů a kamenných kruhů, jsou to úžasná místa spojená se spoustou mýtů. Místní na těchto legendách a mýtech vyrostly. Přesto Skal není nijak konzervativní místo, o přísun nových lidí tam nemají nouzi. Nejen Sophie, ale i spousta dalších cizinců si Irsko hodně romantizuje. West Cork poskytuje lidem všech národností klidný, krásný a relativně anonymní únik z civilizace. Skoro v každém čtvrtém domě najdete cizince.
Němce, Angličana, Nizozemce, Francouze, proto je Vescork považován spíše za mezinárodní nežli irskou oblast. Místní jsou vůči novým přistěhovalcům velmi tolerantní, každého vždy přivítají s otevřenou náručí. Těch přistěhovalců je tam opravdu spousta a dělí se do nejrůznějších skupin, nicméně vždy mezi nimi převládali umělci. Těch je tam opravdu hodně. Dalo by se říct, že ta nepoddajná divočina Vescorku prostě přitahuje lidi, kteří přemýšlí trochu jinak. Manželství mezi Sophie a Danielem nebylo vždy perfektní, docela jim to skřípalo a začalo to poměrně brzy. Podle všeho již v roce 1991, tedy v roce, kdy měli svatbu, Sophie začala aférku s mužem jménem Bruno Carbone. Ten s ní také údajně minimálně 2krát navštívil její dům v Irsku. Daniel o této aférce údajně věděl, Sophie se s ním údajně rozešla, zbalila si věci a prostě od něj odešla. Sice se nerozvedli, ale nějakou dobu spolu nežili. Bruno Carbone měl ale poměrně zlou povahu a byl dost majetnický vůči Sophie. To Sophie nedokázala zkousnout a snažila se od něj držet dál. Nakonec na Vánoce v roce 1993 jejich vztah ukončila a vrátila se zpátky k Danielovi. Bruno podle všeho jejich rozchod nenesl vůbec dobře. Údajně měl Sophie poštou poslat šroub. Těžko říct, co tím chtěl říct. Hodně lidí jeho chování znepokojovalo a dokonce se tvrdilo, že měl Sophie v Paříži i napadnout. Přesuneme se teď do prosince roku 1996. V pátek 20. prosince Sophie přilétá na letiště do Corku, aby v Irsku strávila několik dní. Byla pozvána do místní hospody na vánoční večírek s místními obyvateli, nicméně Sophie měla v plánu se na Vánoce vrátit zpět do Paříže a strávit svátky se svou rodinou. Bezpečnostní kamera na letišti pořídila poslední známé fotografie Sophie před její smrtí. Z letiště jela pravděpodobně rovnou do svého domu, ten byl na velmi izolovaném místě, vedla k němu malá venkovská silnice, která se tak různě klikatí, až na vás za poslední zatáčkou zpoza balvanu v dálce vykoukne Sophien dům. V blízkosti stál ještě jeden dům, tedy Sophie měla pouze jedny sousedy, jinak v bezprostředním okolí nebylo vůbec nic. Sophie sice velmi ráda jezdila do Irska sama, bylo to pro ní místo, kde rozjímala, kde psala, četla, kam utíkala od toho rušného života v Paříži. Nicméně tentokrát se snad všech kolem sebe ptala, zda by nejeli s ní. Ptala se i své nejlepší kamarádky Agnes Thomas, ta ale bohužel nemohla jet s ní, protože za ní měla přijet na Vánoce její matka. Sofína teta měla zase v té době těžkou chřipku, takže ta s ní také nemohla jet. Před svým odjezdem se také Sophie snažila dovolat svému bratranci Frederikovi, ale ten jí telefon nezvedal. Je možné, že se ho také chtěla zeptat, zda by jel s ní. Nicméně nakonec Sophie do Irska odlétá přeci jen sama a dodnes nikdo neví, proč se tak usilovně snažila najít doprovod pro svou cestu. 21. prosince 1996, tedy den po svém příjezdu do Corku, si Sophie někdy kolem 3. hodiny odpoledne šla nakoupit do místního obchodu. Byla tam spatřena prodavačkou Marie Farrell, která také později vypověděla, že když Sophie z obchodu odcházela, tak naproti přes ulici stál neznámý muž v dlouhém černém kabátě, který měl Sophie údajně začít sledovat, když obchod opustila. Nicméně Marie Farrell toho muže nepoznala, nevěděla, kdo to je. V neděli 22. prosince si Sophie vyrazila do Three Castle Head, kde se asi hodinu procházela po okolí. Také tam navštívila jednu místní ženu jménem Yvonne Ungerer, která později vypověděla, že jí Sophie vyprávěla o něčem hodně podivném, co právě zažila. V Three Castle Head je zřícenina hradu a mezi místními se povídá o tom, že tam prý straší duch melancholické ženy, bílá paní, jinými slovy. Legenda říká, že pokud tuto bílou paní spatříte, tak to znamená, že do několika hodin zemřete. Sophie Yvonne vyprávěla, že na Three Castle Head údajně spatřila nějakou bílou siluetu neznámé ženy a poměrně hodně jí to vyděsilo. Yvonne Ungerer později přiznala, že kdyby v té době o této legendě věděla, tak by Sophie nikdy nenechala odejít, nicméně ona v té době o této legendě vůbec nevěděla. Cestou od Yvonne se Sophie stavila v hospodě v Crookhavenu, kde si dala čaj a popovídala se tam s několika lidmi. Pak jela k sobě domů, ještě v 6 hodin večer se u ní svítilo. V pondělí 23. prosince 1996 se někdy kolem 10. hodiny
Sofína sousedka chystala do města na nějaké poslední nákup před Vánoci, když u cesty spatřila něco, co si původně myslela, že je nějaká velká pana v životní velikosti, nicméně přece se jí na tom něco nezdálo, takže zavolala svého manžela, společně šli blíž a bohužel zjistili, že se jedná o tělo ženy. To nejstrašnější na tom bylo, že ta žena měla tak vážná zranění v obličeji a na hlavě, že si její sousedé ani nemohli být jistí, zda jde skutečně o Sophie. Měli sice takové zlé tušení, že se jedná o Sophie, protože tělo našli u brány do jejího domu a také auto, které si Sophie pronajímala, bylo stále zaparkované u domu. Nicméně kvůli těm strašným zraněním si prostě nemohli být jistí. Samozřejmě i hned zavolali policii. Tady musím vložit takovou malou poznámku. Irské policii se říká garda, takže kdykoliv se v tomto videu zmíním o gardě, tak mluvím právě o irské policii, aby nedošlo k nějakým zmatkům. Garda tedy dorazila na místo činu. Musím tady také zmínit, že garda byla v spojitosti s tímto případem často kritizována za svou neschopnost a obecně za to, jak ve vyšetřování postupovala. Na druhou stranu ale také třeba říct, že místní garda byla složena z obyčejných lidí, z místních občanů, kteří se nikdy s ničím takovým nesetkali. Vraždu vyšetřovali poprvé a hned takhle brutální. Vraždu, která na sebe díky tomu mezinárodnímu aspektu přitáhla hodně velkou pozornost, takže samozřejmě místní policie cítila hodně pod tlakem a pod tlakem se samozřejmě občas dělají chyby. Vyšetřování vedl Dermot Dwyer, vrchní komisař místní gardy, kterému se občas přezdívalo Korkský Columbo. Protože místní garda neměla nikdy co dočinění s vraždou, tak zde neměli ani patologa, proto ho museli poslat až do Dublinu. A z Dublinu do Skalu, ležícího na jižním cípu Irska, je to pořádný kus cesty. Byly navíc Vánoce, všichni navštěvovali své příbuzné, takže všude byla hustá doprava. Takže patolog s technickým týmem na místo činu dorazili až ten den pozdě večer a místní gardu nenapadlo nic lepšího, než Sofino tělo nechat ležet tam, kde ho našli, na mrazu a vlhku. Pouze ho přikryli nějakou plachtou a čekali. Tělo Sophie leželo v trávě vedle příjezdové cesty k domu, měla na sobě bílou noční košili, která byla zaseknutá do ostnatého drátu na kraji pole, na nohou měla holínky. Patolog později konstatoval, že k vraždě došlo někdy mezi 11. večer a 10. raní. Měla velice vážné poranění hlavy a obličeje, těžké poranění mozku a lebku rozdrcenou nějakým těžkým předmětem, pravděpodobně betonovou kostkou, která byla nalezena na místě činu. Měla také četná poranění na rukou, pravděpodobně z toho, jak se bránila, ale také škrábance způsobené trnitým křovím, ve kterém bylo její tělo částečně zaklíněné. Během toho napadení se buď sama překulila, nebo byla stečena do tohoto křoví. Jednalo se o keř s neobyčejně pevnými, ostrými a tlustými trny. Detektivové tedy věřili, že kdokoliv ji napadl, bude mít pravděpodobně také škrábance na rukou nebo jiná poranění. Na místě činu byla také nalezena jedna stopa. Velikost boty z ní ale šla velmi těžce zjistit, dala se pouze odhadnout. Na 2 nebo 3 místech na poli našli krev. Na bráně k domu byly nalezeny skleny od krve, tato brána byla odmontována a odnesena jako důkazní materiál. Vyšetřovatelé samozřejmě prohledali i Sofijn dům, protože i tam mohlo dojít k nějakému útoku. Nicméně v domě byl naprostý pořádek, všude bylo perfektně uklizeno, nenašli tam nic rozbitého, žádné stopy po napadení, nic nenasvědčovalo tomu, že by majitelka domu byla právě brutálně zavražděna jen pár metrů od vstupních dveří. Sophie v domě žila sama, ovšem garda našla 2 sklenky na víno, takže spekulovali o tom, že Sophie mohl ten večer někdo přijít navštívit. Nicméně nikde v domě se nenašel žádný otisk prstu, který by nepatřil Sophie. Policie se pak zaměřila na možné vzorky DNA, ale ani tam nebyla úspěšná. Ukázalo se, že všechna krev na místě činu patřila Sophie. Zvláštní věcí bylo to, že Sophiiny klíče byly zastrčené zevnitř v zámku. Vyšetřovatelé tak pracovali s teorií, že na Sophie nejspíš někdo zaklepal, vylákal ji z domu, Sophie vyšla ven v noční košili, venku se něco odehrálo, za Sophie se zabouchly dveře, pak Sophie něco zahnulo až dolů v bráně, kde pak bylo nalezeno její tělo.
Neznámý pachatel se pravděpodobně z nějakého důvodu rozzuřil do nepříčetnosti, prostě mu v hlavě něco přeskočilo, vrhnul se na Sophie a umlátil ji k smrti. A pak tam její tělo nechal prostě jen tak ležet. Nicméně byla to jen teorie, vraždu nikdo neviděl, nebyly tam žádné otisky prstů, žádná DNA, takže garda mohla pracovat pouze s nepřímými důkazy. Na Boží hod, tedy 25. prosince, místní obyvatelé každý rok pořádají plavání pro charitu. Každý rok, vždy po mši ve 12 hodin, se v přístavu schází stovky lidí. Ani tento rok tomu nebylo jinak. A tehdy samozřejmě už všichni věděli, co se stalo, všichni se s tím směřovali postupně a začali si uvědomovat, že mezi sebou mohou mít někoho, kdo je schopný něčeho tak hrozného. Začali se bát, že mezi sebou mají vraha. Byla to hodně semknutá komunita a teď se začali bát jeden druhého. Před tímto incidentem nikdo nebyl zvyklý se na noc zamykat, teď se ale zamykat začali. Samozřejmě se začalo šířit mnoho fám a probíralo se spoustu teorií. 25. prosince také do Irska přiletěla Sophiina rodina, zatímco všechny irské rodiny slavily Vánoce, tak oni jeli identifikovat Sophiino tělo. Překvapivé ale je, že Sophien manžel Daniel odmítl do Irska odcestovat a stejně tak odmítal se o tom s kýmkoliv bavit, stejně tak Sophiině rodině řekl, aby se o tom s nikým nebavili. Všechny to poměrně překvapilo a nikdo netušil, proč se vlastně Daniel rozhodl do Irska neodletět. A hodně lidí pokládalo jeho chování za podezřelé. A jednou z teorií také bylo, že si Daniel najal nějakého vraha, aby Sophie zabil. A důvodem by mělo být, že Daniel by přišel o půlku majetku, kdyby se s ním Sophie chtěla rozvést. A jak už jsem se zmiňovala, tak jejich manželství nebylo vždycky idylické. Sophie měla také poměrně tučnou životní pojistku, ze které těžil po její smrti právě její manžel Daniel. Sophie byla Danielovou třetí manželkou a z předchozích 2 manželství měl Daniel už 3 děti a také se objevily spekulace, že měl jisté finanční problémy. Připočteme-li k tomu fakt, že Daniel odmítl odletět do Irska, kde by ho mohli vyslechnout vyšetřovatelé, tak to vypadá trochu divně. Ovšem Sophiina kamarádka Agnes později vypověděla, že byla navštívit Daniela v jeho domě na jihu Francie, aby mu pomohla s pohřbem a podle ní vypadal hrozně, byl z toho úplně zdrcený a proto nechtěl jít do Irska. Bylo to pro něj prostě moc těžké. Údajně si to, co se stalo Sophii, hodně vyčítal a Agnes se svěřil s tím, že si nikdy neodpustí, že tehdy do Irska se Sophie neletěl a že ji nechal umřít úplně samotnou. Dalším podezřelým byl také Bruno Carbonell, bývalý Sophien přítel, který, jak už jsem se zmiňovala, nesl velmi těžce, když se s ním Sophie rozešla. Pár členů gardy se v lednu 1997 vydalo do Francie, aby tam přemluvili tamní policii k výslechu Bruna. Ten uvedl, že se Sophie byl v Irsku naposledy v létě v roce 1993 a v době její smrti byl v Paříži, což doložil účtenkou za instalaci telefonní linky, která probíhala 22. a 23. prosince. Měl tedy neprůstřelné alibi a ze seznamu podezřelých byl poměrně rychle vyřazen. Policie ve skutečnosti vyloučila, že by tu vraždu mohl spáchat kdokoliv z Francie. Bylo jasné, že pachatel tu oblast velmi dobře zná, protože i někteří místní měli problém určit, kde Sophien dům leží, takže nikdo cizí by se k ní domů určitě nedostal. 11. ledna 1997 obdržela místní garda telefonát z telefonní budky od ženy, která se představila pouze jako Fiona. Ta sdělila gardě, že někdy kolem 3 hodiny ráno 23. prosince, tedy v den, kdy byla Sophie zabita, projížděla kolem Kalfatského mostu a viděla tam nějakého neznámého muže. Nicméně žena okamžitě zavěsila a nesdělila gardě žádné další informace. Další den garda opět obdržela telefonát z telefonní budky od ženy, která se opět představila jako Fiona. Nedokázala jsem nikdy najít informace o tom, co žena sdělila policii při tomto telefonátu, nicméně ta samá žena volala gardě ještě jednou, a to 24. ledna, ale tentokrát už volala ze svého domu ve Skalu, takže ji garda mohla vysledovat. Jednalo se o Marie Ferrell, prodavačku z místního obchodu, o které už jsem se také zmiňovala.
Ukázalo se, že Marie v době, kdy údajně viděla neznámého muže u Kalfatského mostu, byla s jiným mužem než se svým manželem a proto volala gardě anonymně, protože se bála, že by to zničilo manželství, přestože, jak tvrdila, svého muže nepodváděla. Marie vypověděla, že muž, kterého viděla u mostu, vypadal, že je opilý, protože tak nějak divně rozhazoval rukama, na sobě měl dlouhý černý kabát, díval se k nebi a vypadal, že je prostě úplně mimo. Později v lednu, zatímco Marie byla v práci, tak toho muže spatřila ještě jednou a údajně ho okamžitě poznala. Hned vyběhla ven z obchodu, kde vlastně na ulici stáli nějakí příslušníci gardy a řekla jim, že v tom obchodě je muž, kterého viděla to ráno u Kalfatského mostu. Když příslušníci gardy toho muže viděli, tak Marie řekli, že se jedná o Iana Baileyho. Ian Bailey je fascinující osoba. Byl to místní novinář, za kterým v té době chodili francouzská média a další tiskové agentury hned tak přijeli do Skalu dělat reportáže o tomto incidentu. Ian byl v danou chvíli nejlépe informovaný žurnalista v okolí. Ian se velmi rád dělil informace, byl velmi milý a ochotný a kvůli tomuto incidentu byl z ničeho nic středem pozornosti. Nicméně Ian byl typ člověka, který se nestyděl být středem pozornosti. Ian Bailey se narodil ve městě Manchester v Anglii a psaní se začal věnovat už na škole. Když tehdy přečetl knihu Všichni prezidentovi muži, tak se rozhodl, že se stane investigativním žurnalistou. A velmi brzy zjistil, že na získávání informací má přirozený talent. V Anglii si vybudoval poměrně slušnou kariéru, někdy v 80. letech se také oženil se ženou jménem Sarah, koupili si tehdy spolu velký dům a žili si takovou svou idylku. Ovšem oba byli poměrně svérázní a krátce poté, co se nastěhovali do společného domu, se mezi nimi něco pokazilo a brzy na to se rozvedli. Ianovi se zhroutil život, byl úplně jako vyměněný a tak úplně nevěděl, co si má vlastně počít. Nakonec v roce 1991 odešel do Irska, kde chtěl začít nový život. Byl poměrně svérázný a rozhodně na sebe dokázal přivést pozornost. Nosil dlouhý kabát, dlouhé vlasy nosil svázané do culíku, v jedné ruce měl většinou knihu a v druhé ruce hůl. Rozhodně dokázal udělat dojem. Podle místních byl ale až příliš sebevědomý, neměl v sobě ani kapku skromnosti a dokázal být až agresivní. Hodně lidí se ho dokonce bálo a spousta sousedů ho prostě neměla moc v lásce. Často také začal z ničeho nic recitovat lidem kolem sebe básně, byl třeba v hospodě, postavil se do prostřed místnosti, sjednal si ticho a hromovým hlasem začal recitovat své vlastní básně, které nikomu tak úplně nedávaly smysl. Ke každé své básni vždycky uvedl nějaký kontext, nicméně nikdo nechápal ani ten kontext, natož pak tu báseň samotnou. Rozhodně se nejednalo o kvalitní poezii, nicméně Ianovi nešlo tak úplně o ten proces psaní, ale spíš o tu image irského básníka. Asi rok po svém příjezdu do Irska Ian potkal Jules Thomas, která původně pocházela z Walesu v Anglii a do Irska přišla dávno před Ianem. Byla to umělkyně a bydlela ve Skalu se svými 3 dcerami. Jules měla na svém pozemku kromě svého domu také ještě jeden malý domeček, který používala jako ateliér. Tento domeček nabídla k pronájmu Ianovi, který se zrovna musel vystěhovat z domu, kde do té doby žil. Ian a Jules se spřátelili a nakonec se z nich stali milenci. Dům Iana a Jules je asi 5 km od domu Sophie. Ian později přiznal, že se znal se Sophiením sousedem Alfiem Lyoncem, ale se Sophie se nikdy nesetkal a neznal ji. Což je ovšem v rozporu s výpověďmi hned několika dalších lidí, ale k tomu se ještě vrátím později. Tělo Sophie bylo objeveno krátce před 10. hodinou ráno. Veřejnost se o tomto incidentu dozvěděla ve 2 hodiny z hlavních zpráv. Ianovi údajně ve 13:40 zavolal muž jménem Eddie Cassidy, redaktor z The Cork Examiner, aby mu řekl, že došlo k vraždě. Už mu ale neřekl, že se jedná o Francouzsku, pouze řekl, že jde o cizinku. Nicméně, jak už jsem se zmiňovala, tak ve Cork byla otevřená komunita s mnoha cizinci, nicméně Ian hned po tomto telefonátu s Eddiem zamířil k domu Sophie, aniž by měl jakékoliv další informace o identitě té zavražděné. Později Ian tvrdil, že mu Eddie řekl o mrtvé Francouzce a že on sám věděl, že vedle Alfieho Lyonce bydlí Francouzka.
Garda ale měla důvod se domnívat, že Ian věděl o smrti Sophie ještě před tím telefonátem od Eddieho Cassidyho. Jedné ženě ze Skibberinu, Caroline Leftwich, Ian volal někdy mezi 11:30 a 12:00, že nemůže dorazit, protože někoho zabili. Ona se ho zeptala, jestli zná oběť. On řekl, že je to nějaká Francouzka. Pak měl Bailey předat Krocana muži jménem Paul O'Holman. Někdy kolem 11:30 mu přivolal s tím, že nedorazí. Když mluvil o té vraždě, prý zněl celkem nadšeně. V 10:30 nebo v 11 ráno jela Jules do místní vesnice a jeden pár se jí ptal na Iana. Odpověděla jim, že šel vyšetřovat vraždu. Tohle všechno Ian popřel. Odpověděl, že se o vraždě dozvěděl od Eddieho Cassidyho. Na místo činu dorazil Ian ve 14:20. Martin Malone od Gardy vypověděl, že se Ian choval trochu divně. Přišlo mu divné, že tam dlouho nepobyl a na nic se nezeptal. Tohle bylo pro novináře velmi neobvyklé. Dorazit na místo nebývalého trestného činu a pak okamžitě zmizet. Několik lidí si také všimlo, že má Ian na rukou škrábance. Ian tvrdil, že si na zahradě pokácel vlastní strom, aby ušetřil za vánoční stromek. A to tak, že vyšplhal na vysoký smrk, uřízl mu špičku a tu pak musel snést zase dolů. A jak lezl zpátky dolů, tak si poškrábal ruce o jehličí. A tady se podle mého názoru dostáváme k další chybě policie. Je úplně běžné, že policie používá fotoaparáty na zachycení důkazního materiálu. Tehdy ale ještě foťáky nebyly tak běžné, takže byly přijatelné i nákresy. Tuhle kresbu dělal Bart O'Leary, který očividně nebyl žádný umělec. Nechat zavolat fotografa určitě nemohlo být nic těžkého. Těžko se dá pochopit, proč jeho ruce nenechali vyfotit. Jednalo se konec konců o případ násilné vraždy a tohle se zdá být velmi důležitý důkaz. Ian měl také škrábanec na čele, který si údajně udělal, když zabíjel 3 krocany. Ian v té době choval krocany, měl je v kůlně a 22. prosince bylo právě na něm, aby šel do kůlny a ty krocany zabil. Dělal to tak, že je pověsil za nohy a pak jim zlomil vaz. Když takhle zabíjel 3 krocany hned po sobě, tak se jednomu z nich vysmekla noha a prostě ho škrábla na čele. Nicméně Garda samozřejmě spekulovala o tom, že si tyto zranění udělal, když zabíjel Sophie. Občas to působilo tak, že se Garda předem rozhodla, že tu vraždu spáchal Ian a prostě se zoufale snažila mu to dokázat, ale už nějak zapomněli na presumpci neviny, že je člověk nevinný, dokud není usvědčen a pomocí skutečných důkazů není prokázáno, že je vinný. Ian popřel, že by v noci 23. prosince byl u Kalfatského mostu, kde ho měla údajně vidět Marie Farrell. Tvrdil, že celou noc spal doma ve své posteli. Most stojí asi 2,6 km od Sophiena domu, je také úplně opačným směrem od Sophiena domu než Ianův dům. Most stojí na jihovýchod od Sophiena domu, Ian bydlí na severovýchod od Sophie, takže jeho přítomnost u mostu nedává úplně smysl. I kdyby Marie Farrell tu noc skutečně u mostu viděla právě Iana, tak si myslím, že to úplně 100% nedokazuje, že by Ian zabil Sophie. I přesto byl 10. února 1997 Ian zatčen podle článku 4 trestního zákona, který Gardě umožňoval podezřelého držet po dobu 12 hodin. Ian byl převezen na stanici do Bandonu, kde byl zanesen do databáze, zaevidovali jeho výšku, váhu a otisky prstů a pak ho v postupných vlnách vyslýchali různé týmy detektivů. A zatímco ho vyslýchali, další členové Gardy se vydali do jeho domu hledat nějaké usvědčující důkazy. V domě sice nenašli nic, co by proti němu mohli použít, ale pak se vydali k ateliéru a u zadního vchodu našli vyhaslé ohniště. Ohniště mělo v průměru 2 nebo 3 metry, takže se pravděpodobně jednalo o velký oheň. Technici ve zbytcích popela našli pružiny matrace, nějaké další menší předměty, knoflíky z kabátu, džínovinu a pozůstatky bot. Nebylo to staré ohniště, ale technici v něm nenašli nic, co by mohli použít na testy DNA. Ian tvrdil, že něco pálo začátkem prosince, nicméně jedna z místních obyvatelek Louise Kennedy vypověděla, že byla 26. prosince na procházce, tedy 3 dny po vraždě, a viděla oheň za Ianovým ateliérem. Údajně tam nikdo nebyl, pouze pozůstatky ohně a hořící matrace. Později odpoledne, v den, kdy byl Ian zatčen, byla zatčena i jeho partnerka Jules a byla vyslýchána odděleně od Iana.
Podle výpovědi Jules byli 22. prosince v Galley Inn ve Skalu a domů odešli nejpozději v 12:30 ráno. Po cestě domů se stavili u Hans Hill, kde je krásný výhled. Ian vystoupil a poznamenal, že se u Alfieho Lyonse na druhé straně údolí ještě svítí. Prý viděl, že i u Sophie je venku rozsvíceno. A prý Jules také řekl, že má pocit, že se tam tu noc stane něco strašného, což bylo zvláštní. Jules pak navrhla, aby se vydali domů a když dojeli domů, tak si šli rovnou lehnout. To potvrdil i Ian, který řekl, že si šel lehnout a spal až do rána a tu noc už dům neopustil. To potvrdila i Jules, nicméně byla při výpovědi poměrně nervózní. Při každém výslechu Ian i Jules měnili své výpovědi. Nakonec Jules přiznala, že Ian možná tu noc odešel pryč. Vzpomněla si, že s sebou tu noc hodně házel a pak se prostě zvedl a odešel. Pak už ho neviděla až do doby, kdy jí v 9 ráno přinesl ranní kávu. Na čele měl prý čerstvou ranku. Později Ian přiznal, že v noci vstal z postele, šel chvíli psát do kuchyně a pak odešel do ateliéru. Jules ve výpovědi řekla, cituji, na základě toho, že na Hans Hill řekl, že zajde k Alfiemu, té ranky na čele a jeho přítomnosti u Kialfatského mostu, bych na závěr ráda řekla, že je velice pravděpodobné, že ji zabil on. Ian Bailey v tu chvíli přišel o alibi. Agatha doufala, že z něho dostane doznání. To se ale nestalo, Ian se k ničemu nepřiznal, ale jakož Garda měla pouze nepřímé důkazy, tak museli Iana po 12 hodinách vyslýchání propustit. Přestože se Ian nepřiznal Gardě, přiznal se k tomuto činu hned několika místním. Místní pár Richie a Rosie Shelleyovi popíjeli jednou večer v místní hospodě a dali se do řeči s Ianem a Jules. Ty je později pozvali k sobě domů, kde z ničeho nic Ian začal mluvit právě o té vraždě a pak se rozbrečel a objímal Richieho, zatímco říkal, to já to udělal, přehnal jsem to. Richie a Rosie okamžitě opustili jejich dům. 14-letý Malachi Reed vypověděl, že se mu Ian přiznal k této vraždě, zatímco ho autem vezl domů ze školy. Podle Malachi Ian vypadal, že má trochu upito a během jejich konverzace se na něj z ničeho nic otočil a prohlásil, přišel jsem k ní a rozmlátil jsem jí hlavu šutrem. Ian tahle doznání označil jako černý humor, nicméně nikdo z těch, komu se přiznal, si to jako humor úplně jako nevyložili. 27. ledna 1998, 13 měsíců po Sophiině vraždě, byl Ian znovu zatčen. Podle irského práva na základě článku 4 trestního zákona může Garda vzít podezřelého do vazby hned dvakrát, vždy na 12 hodin. Třetí pokus výslechu už ale nemá. Při tomto druhém zatčení se Garda z Iana opět snažila dostat doznání, nicméně opět neúspěšně a Ian byl znovu propuštěn. Případ byl předán nejvyššímu státnímu zástupci, který vždy rozhoduje o tom, zda bylo shromážděno dostatečné množství důkazů k podání obžaloby. A nejvyšší státní zástupce rozhodl, že stíhání Baileyho není odůvodněné. Podle něj shromážděné důkazy na Baileyho jednoznačně neukazovaly. Také uvedl, že vyšetřování bylo plné chyb a zaujaté vůči Baileymu. Skoro v každém případě, kdy Ian tvrdil něco jiného než svědci, se nejvyšší státní zástupce postavil za Iana. U každého svědka se snažil napadnout jeho důvěryhodnost. Lidi jako Shelleyovi nebo Malachi Reeda zpochybňoval tím, že měli vydat prohlášení ihned, jinak je prý nelze brát vážně. Například 14-letý Malachi Reed neřekl o Ianově přiznání matce hned, jak přišel domů, ale počkal s tím až do druhého dne, takže ho nejvyšší státní zástupce jednoduše ignoroval. A závěr samozřejmě říká, že není dostatek z důkazů k zahájení stíhání. V prosinci 2003 přišel Ian Bailey s tím, že mu články o Sophie zničily život. Naškl noviny z pomluvy kvůli tomu, že ho označili za vraha. Ve snaze očistit své jméno podal žalobu za urážku na cti proti 7 irským a britským plátkům. Myslel se, že na tom trhne balík a média na dobro umlčí. Nicméně noviny si samozřejmě vyžádaly jeho složku od Gardy, kterou následně dostali. Což bylo zásadní, protože se vůbec poprvé o detailech Baileyho případu dozvěděla veřejnost a všem bylo najednou jasné, proč Baileyho všichni celou tu dobu obvinují.
Případ byl sice plný nepřímých důkazů, ale byl poměrně detailní. A přestože Bailey žaloval noviny, vlastně se z tohoto soudu stal proces o té vraždě. Ian Bailey pravděpodobně nečekal, že by se to mohlo obrátit proti němu. Bylo předvedeno mnoho svědků, kteří svědčili i Gardě a ti řekli to samý, mluvili pravdu. Jeden z nejdůležitějších důkazů v případu byla výpověď Marie Farrell, která mohla dokázat, že Ian v noci, kdy byla Sophie zabita, nebyl doma. Marie byla klíčový svědek a byla mimořádně důvěryhodná. Tvrdila, že si je na 110% jistá, že tehdy u toho mostu viděla právě Iana. A také přišla s tvrzením, že jí Ian Bailey několikrát vyhrožoval, několikrát se jí snažil donutit, aby svou výpověď stáhla. Když mu dala najevo, že to nehodlá udělat, tak ji udělal ze života peklo a několikrát ji zastrašoval nejrůznějšími způsoby. Když byl u soudu vyslýchán Bailey, téměř okamžitě byl vyzván k vysvětlení svého bouřlivého vztahu se svou partnerkou Jules Thomas. V roce 1996, asi půl roku před vraždou Sophie, měl údajně Ian Jules napadnout tak vážně, že musela být hospitalizována a málem přišla o oko. Půlku vlasů měla vytrhanou, měla poškrábaný obličej a roztržený red. Ian vypověděl, že měli tehdy oba poměrně dost upito a že si není úplně přesně jistý, jak se to celé odehrálo, nicméně, že Jules měla první napadnout jeho a on ji od sebe odstrčil a přitom ji poranil. Uvedl, že byl podnapilý a přestal se ovládat, nicméně popřel, že by byl násilník. Ian Bailey soud prohrál, soudce ho navíc bez okolků nazval násilníkem. Ve Francii měla Sophiina rodina z výsledku soudu velkou radost. Doufali, že nejvyšší státní zástupce by po tomto soudu mohl rozhodnout pro vzetí Iana Baileyho do vazby, ale ani po tom všem, po všech těch svědectvích a důkazech, se v Irsku Ian nedostal před soud. Nejvíce šokující věc na tom bylo prohlášení nejvyššího státního zástupce, že Ian Bailey má sice násilnické sklony k ženám, ale to už se prostě bohužel stává. Nejvyšší státní zástupce Baileyho násilnickou historii zlehčoval a omlouval a tvrdil, že není nijak relevantní k případu Sophie. Rodina Sophie už byla unavená z toho čekání a došlo jim, že by mohli také čekat celé roky, než v Irsku Garda tento případ vyřeší a potrestá viníka. A tak v Paříži založili sdružení, které začalo vyvíjet tlak jak na úřady v Irsku, tak i ve Francii. Tento nátlak vedl k rozhodnutí komisaře Gardy a irského ministra spravedlnosti k tomu, aby Sophiinu složku předali policejnímu soudu v Paříži, který by mohl provést vlastní vyšetřování podle francouzského práva. Francouzský právní systém je úplně jiný než ten irský. Irský právní systém je založen na britském právním systému a musíte v rámci něj předložit nespochybnitelné důkazy. Ve Francii stačí předložit tzv. Souhrn důkazních materiálů. Po Ianově žalobě za urážku na cti a následném soudu měla Sophiina rodina konečně všechny podklady a tak mohl boj za spravedlnost pro Sophie začít u francouzských soudů. Ovšem krátce potom, co začalo francouzské vyšetřování, přišel další zlom v případu. Marie Farrell z ničeho nic stáhla svou výpověď. Případ tak přišel o klíčovou svědkyni a celé vyšetřování se obrátilo vzhůru nohama. Marie byla tu noc s mužem, který nebyl jejím manželem a měla obavy, že když se to provalí, tak jí to zničí manželství, přestože, jak tvrdila, svého muže nepodváděla. A právě díky tomu se údajně Gardě povedlo Marie donutit k nepravdivé identifikaci podezřelého. Garda jí prý tehdy řekla, že nebude muset jít k soudu, že to potřebují pouze do svých vlastních záznamů. Za svou výpovědí si Marie stála 10 let a všichni jí to věřili. Proč se tedy najednou rozhodla svou výpověď změnit? Samozřejmě se uvažovalo nad tím, že jí Ian Bailey vyhrožuje nebo jí zastrašuje, nicméně to Marie popřela. Z toho, že Marie stáhla svou výpověď, byl Ian Bailey samozřejmě úplně nadšený, získal na svou stranu důležitou svědkyni, která jako on tvrdila, že policie je zkorumpovaná. To, zda bylo vyšetřování zkorumpované, samozřejmě zůstává otázkou, nicméně faktem zůstává, že Garda k tomuto případu už od začátku přistupovala hodně špatně. Byla to jedna chyba za druhou. Začalo to kontaminovaným místem činu. Mohl si tam přijít kdo chtěl, kdy chtěl, a to ještě předtím, než vůbec dorazil technický tým z Dublinu, aby zajistil všechny důkazy. Některé důkazní materiály se později ztratily
A to prosím pěkně ta velká zakrvácená branka od Sophie na domu. Můžete mi vysvětlit, jak se něco takového mohlo stát? Otázkou ovšem zůstává, zda tyto policejní přešlapy a chyby prokazují Baileyho nevinu. V listopadu 2014, 18 let po Sophiině vraždě, Ian Bailey zažaloval stát za to, že byl křivě obviněn z vraždy. Garda se proti němu údajně spikla a pokusila se ho neprávem odsoudit za vraždu Sophie. A zpočátku to vypadalo, že by Ian mohl tento soud vyhrát. K výpovědi pod přísahou byla k soudu předvolána i Marie Farrell, která byla tentokrát klíčovou svědkyní na straně Iana. Při výslechu Marie přišly samozřejmě otázky na identitu muže, se kterým byla Marie té noci. Jeho jméno Marie nikdy neprozradila. A i tentokrát u soudu odmítla sdělit jeho jméno, nicméně soudce jí řekl, že to jméno bude muset sdělit, protože nechtěl v rámci tohoto procesu žádná tajemství. Nakonec Mary jeho jméno řekla, nicméně to se ukázalo jako nepravdivá výpověď. Marie tedy lhala u soudu, zatímco byla pod přísahou. Obhájci gardy a státu prohlásili, že se její výpověď už tolikrát změnila, že úplně ztratila na důvěryhodnosti. Ovšem Marie byla důležitou klíčovou svědkyní na straně Iana, nikoho dalšího, nikoho důležitějšího už neměl a oni mu ji zdiskreditovali. Nakonec Ian i tento soud prohrál a čelil soudním poplatkům ve výši 1 milionu eur. Že by karma? Faktem zůstává, že se kolem tohoto případu vznáší stále spoustu nezodpovězených otázek. Existuje až příliš nesrovnalostí mezi Ianovou výpovědí a výpovědí lidí, kteří šli za gardou. A dodnes se stále neví, zda Ian Sophie znal. On samozřejmě dodnes tvrdí, že ji neznal, že ji nikdy neviděl, že se s ním nikdy nesetkal, nicméně je zde nejméně 8 lidí, kteří tvrdí pravý opak. Sophiina nejlepší kamarádka Agnes vypověděla, že se jednou se Sophie telefonovala, když Sophie byla v Irsku a bavili se spolu o všem možném, o jejím manželovi, o její práci, o tom, co celý den dělala a tak podobně. Když Sophie mluvila o své práci, tak se Agnes zmínila o tom, že se má sejít s nějakým mužem ohledně nějakého básnického projektu. Sophie to přišlo poměrně divné a prý z toho muže neměla dobrý pocit. Agnes si tehdy poradila, aby se s ním setkala na nějakém veřejném místě. Pak je to také výpověď Guya Girarda, filmového producenta, který se Sophie pracoval a mluvil s ní, než naposled odjela do Irska. I jemu se Sophie zmínila, že se tam má setkat s nějakým spisovatelem, který bydlí kousek od ní v Corku. Říkala, že se živí jako spisovatel, že je to novinář a básník a údajně se zajímá o případy domácího násilí. Takže to vypadá, že Sophie znala Iana a Ian znal Sophie. Nicméně proč by to Ian tajil, když je údajně nevinný? Další věcí jsou jeho doznání, Malachi Reedovi a všem těm ostatním lidem. A v neposlední řadě je to také fakt, že Ian Bailey nemá důvěryhodné alibi. Sám nakonec přiznal, že ten den nebyl doma ve své posteli. Pak jsou tu ty škrábance na rukou a na čele, a tohle všechno patří do souhrnu důkazních materiálů, které jsou takhle dohromady poměrně usvědčující. V květnu 2019 se Francie konečně rozhodla Iana Baileyho trestně stíhat a Sophiina rodina tak dostala proces, na který čekala více jak 22 let. U soudu nerozhodovala porota, ale výbor složený ze 3 policejních soudců. Právník Iana Baileyho celý tento proces zavrhl jako neplatný a nespravedlivý a ani on, ani Ian Bailey se soudu nezúčastnili. Jednalo se o takzvaný soud v nepřítomnosti. Před soud bylo předvoláno více jak 30 svědků. Také z původní výpovědí Marie Farrell se nakládalo, jako byla legitimní, přestože ji později stáhla. Ve Francii to brali tak, že to první svědectví bylo nejspíš pravdivé. Nejdramatičtější chvílí byl samozřejmě samotný verdikt, a ten zněl vinen. Soud odsoudil Iana Baileyho na 25 let ve vězení. Soud potvrdil, že Ian Bailey zabil Sophie Toscan de Plantier. Jednalo se o pravomocný verdikt,
Bailey byl usvědčen z vraždy bez toho, aby ho Francouzi vůbec vyslechli. Od tohoto soudu uběhly 2 roky a irské soudy od té doby několikrát zavrhly žádost o vydání Iana Baileyho do Francie k výkonu jeho 25letého trestu, protože neuznávají francouzské právo. Takže přestože ve Francii byl odsouzen, Irsku zůstává v očích zákona nevinným, svobodným mužem. Celý tento incident si sebou Ian nese více jak 24 let, ať už je vinný nebo ne. Dodnes žije ve Skalu, ale lidé se mu spíše vyhýbají a moc s ním nemluví. Ian si stále stojí za tím, že Sophie nezavraždil. I Jules Thomas ve svém posledním prohlášení potvrdila jeho nevinu, nicméně v dubnu 2021 se nechala slyšet, že se s ním rozešla. Sophien syn dodnes jezdí do jejího domu v Irsku. Říká, že to jakoby jezdil svou mámu navštívit, stále cítí, jako by tam byla s ním. V době její smrti bylo Pierre Louis mu pouhých 15 let. Těšil se na Vánoce strávené se svou mámou a celou rodinou a jeho otec za ním musel uprostřed noci přijít, vzbudit ho a říct mu, že svou mámu už nikdy neuvidí. Mně osobně přijde hrozně smutný to, jak na sebe za ty roky Ian Bailey stáhnul veškerou pozornost a už se tak nějak zapomnělo, že tohle celý je vlastně o Sophie, nádherné ženě, talentované spisovatelce, milující matce, ženě, která milovala život, ženě, která milovala Irsko. Nicméně se vás i tak musím na závěr zeptat, co si o tomhle případu myslíte vy. Myslíte si, že Sophie skutečně zabil Ian Bailey? Nebo tento incident pouze využil k tomu, aby se proslavil, což byl jeho životní sen? A Sophie ve skutečnosti zabil někdo úplně jiný? Dejte mi vědět vaše názory do komentářů a já se na vás budu zase těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!